Со мной. Díváme se na hřiště Shinarp Areny, kde už jsou připraveni hráči obou týmů. Japonci budou hrát v bílém, český tým v červených dresech. Hlasatel představuje zahajovací sestavu a my se díváme na hlavního kouče Japonců, Stevena Kena Tsujiyuru, který se před zápasem usmívá. Na druhé střídačce Josef Augusta a Vladimír Martinec, kteří tedy dnes uzavřeli soupisku a teprve před čtvrtfinále bude možné povolat nějakou další posilu. No a my už vidíme v brance novinku českého týmu Jiřího Trvaje, novinku této sezóny a teď už i velkého světového turnaje. Na druhé straně se do branky postavil Naoya Kikuchi. Vidíme, jestli Japonci prostřídají golmany, tak jako se to stalo při utkání s Německem, které země vycházejícího slunce prohrála tady v Shinarp Areně 2-9. Němci pojali to úvodní vystoupení velice vážně. Už představit pouze rozhodčí. Tím hlavním bude Rus Sergej Karabanov, na čarách jeho krajan Andrej Birjukov a Švéd Per Svensson. Tady je doktor Zdeněk Ziegelbauer, který má tedy v posledních hodinách hodně práce s Milanem Hniličkou, podobně jako maséři. Petr Bílek, který teď ještě čistí plexisklo, přesně řečeno Jaromír Jágr si čistí plexisklo před začátkem zápasu. Vidíte, že Jágr je v dobré pohodě. Navzdory těm nepříjemnostem ve včerejším tréninku, kdy byl zasažen Martinem Richterem. No a český obránce se svým důrazem na tréninku jakoby zařadil do sestavy a dnes už je na střídačce připraven hrát. Také jeho trenéři doplnili na soupisku. Na ledě zahajovací sestava, Hrdina v centru, Jágr napravo, Hlinka nalevo, Kubinovi ale utíká kotouč do středního pásma a tady je Chris Yul, asi nejvýraznější postava Japonců a Trvaj v první složité pozici. Tam zdálo se, že vysokou holí zasáhl Taro Nihei, kotouč. Hrdina, Jágr, Hlinka a ještě Hrdina. Jágr, ten má zvlášť po olympijských hrách v Naganu u Japonců ohromný respekt. Špaček, do střely se mu postavil Fujita. A Japonci nám předvádějí to, co asi bude jejich taktikou po celý zápas. Spíš by se dalo říct, že jim asi nic jiného nezbyde, protože pokud naši budou hrát s takovouhle chutí, tak bude pokračovat. Tady je ta šance, bylo to trošku kuriozní. Nikkei si tam pomohl rukavicí, ovšem ní třímal hokejku vysoko, vysoko nad svojí hlavou. Na ledě je druhý útok, Moravec, Patra, Procházka v obraně. Sikora a Kaberle. Josef Augusta hraje dnes, nebo přesně řečeno koučuje dnes svůj 20. zápas na mistrovství světa a jeho zářnou bilanci už jsem připomínal při prvním utkání. Ale pozor, tady je příležitost Japonců. Trvaj neudržel, Japonci vedou 1-0, gól dává Kuwabara, Ryan Kuwabara otevírá skóre zápasu, čas 1-0-8, to je šokující úvod utkání. Kuwabara tam vyrazil jako blesk okamžitě po tom hazování, ten lapák se mu výborně povedl, roztahl Trvaje, naznačil střelu, stahl si do back do forehandu a Trvaj nestačil ten beton dostatečnou silou přitlačit tyči tam, kam bylo potřeba. Nezbývá, než připomenout utkání z Oslo 1999, kdy jsme s Japonci rovněž hráli na mistrovství světa v té základní skupině a přestože jsme nakonec vyhráli 12-2, Japonci během utkání také vedli. Thank you.
A Japonci tedy předvedli i druhou část své taktiky. Když se nebudou rozpakovat, využít možností a nebudou pouze bez hlavy vyhazovat puky. Budou sice bránit v pěti ve vlastní třetině a na vlastní modré čáře. Nicméně nejsou to špatní bruslaři a dokud jim síly budou stačit, budou výjíždět k nebezpečným protiútokům. Ostatně i Němci dostali od Japonců dva góly. Ito. Trvaj má zatím víc práce než na druhé straně Kikuchi. Znovu Ito. Kubina. Výborný. Má za sebou Broše, ale Brošovi vypíchl kotouč Jule. Sedlák. Špaček. Fujita. Výborný. Kubina stáhl kotouč ze vzduchu. Je u něj Chris Jule. Kubinovou přihrávku vystihl Nihei, Taro Nihei, Fujita, znovu Nihei. Špaček pokryl jeho střelu. Kubina. Jágr. Druhé střídání zahajovací formace. Hlinka. Jágr tam najíždí a pokusil se hned vystřelit po Hlinkově přihrávce. Sikora. Kaberle ještě utržel útočné pásmo. Hlinka za brankou. A Japonci zatím nerezignují na možnost založit nějaký nebezpečný protiútok. Teď jim to sice nakonec nevyšlo a je to zakázané uvolnění. Nicméně v čase 3:42 vede Japonsko nad Českem 1:0. Díváme se na Ryana Kuwabaru, střelce úvodní branky, který překvapil naši obranu a zatlačil trvají v beton i s kotoučem až za čáru. Perfektní akce japonského útočníka a český tým teď musí ukázat, jak rychle je schopen obrátit skóre a nepřipustit nějaké komplikace v tomto utkání. Navazování Hrdina, který měl nejlepší buly v tom úvodním utkání se Švýcarskem, také teď vyhrál. Kaberle, Sikorová střela, kterou Kikuchi sice neudržel, ale byl čas na ledě. Kuwabara tam dobře pokryl Jaroslava Hlinku, který se chystal do rázu. Kaberle, další Hrdinovo vyhrané v hazování. A je z toho hned tlak v obraném pásmu soupeře. Hrdina vydoloval puk spod japonských bruslí a teď může tečovat před Kikuchim. Ještě se tam pokusil dorážet. Japonští beci jsou svými postavami, alespoň někteří z nich, handicapováni, protože daleka nedosahují výšky českých útočníků, i když například takový Takayuki Kobori se svým metrákem se dobře vyrovná všim forwardům. Kobori je právě teď na ledě s číslem 7 a už zaujal své základní postavení před brankou, ze kterého výjíždí jen velmi zřídka. Také teď velice ostražitě přejíždí do útočného pásma a už obloučkem se vrací do střední třetiny, aby se stihl vrátit v případě rychlého breaku. Český tým má na ledě druhý útok, Moravec, Patera, Procházka. Postavení mimo hru.
první vzájemné utkání se hráli ještě hokejisté Československa s Japonskem na mistrovství světa 1957. Letos tedy slavíme kulaté výročí toho prvního souboje na velkém turnaji. V Moskvě vyhrál náš tým 25-1. A je to dosud nejtěžší porážka Japonska na velkém turnaji a v historii národního týmu vůbec. Ale od té doby se japonský hokej přece jenom posunul dál blíž k A skupině a nakonec administrativním zásahem Mezinárodní hokejové federace, o kterém jsem mluvil, se dostal až do toho privilegovaného postavení elitní soutěži. Musí ho sice uhájit v asijské kvalifikaci, ale ta zdaleka není tak těžká jako B skupina mistrovství světa. Čajánek se pokouší probít do útočné třetiny, je tam spolu s ním Vlasák. Do hry zasáhl také hlavní rozhodčí Karabanov, Kubina. Nebude to jednoduché, dokud Japonci budou stačit v bruslení projít do jejich útočného pásma. Teď Fujita a pozor, 2-1, je tam Dara Nihei, který vypálil a kotouč odražen od trvajových betonů tak, že přeletěl naší branku. Ale teď mohl jít dopředu Ujčík, jenomže přihrávku na něj Japonci zblokovali. A tak je tu znovu jejich protiútok. Julej jde za pukem. Kaberle, tady je najetý Sedlák, výborný. Kroš za brankou. A úplně volný Michal Sýkora. První velká příležitost na začátku 7. minuty. Kikuči vyrazil. Kroš. Sedlák, výborný. Další Kikučiho zákrok. Sýkora. A pozor, znovu je tam nebezpečný Kuwabara. Takže se ke kotouči nedostal ještě Ito. A Kuwabara, další jeho střela. Němečtí fanoušci, kteří jsou posíleni výhrou nad Švýcarskem v předchozím odpoledním utkání a také pochopitelně doušky několika hokejových nápojů, mohutně pozbuzují japonské hokejisty. Sakai, tady už je Kabayama, další ošemetná situace před trvajovou brankou. Hrdina. Hlinka, nepřesná přihrávka, Sakai. Jule zastavil přihrávku 3-2, ale postavení mimo hru před Fujitou tam přijel některý ze spoluhráčů, nicméně Steven Ken Tsujiura může být spokojen. Japoncům se zatím daří držet s mistry světa vyrovnanou partii. Tady je další střelecký pokus. To byl ten první nebezpečný. Tady ta druhá střela, ta byla tečovaná. Michal Sýkora tečoval chráničem, takže Trvaj musel reagovat na ten kotouč, který nakonec změnil směr. Tady je ta třetí střela, která Trvajovi vypadla. Pro nás šťastně těsně vedle branky. Vítkovický brankář má pořád co dělat. Za těch 7 minut a 50 vteřin už měl nejméně 5 ostrých zákroků. Hráči před zápasem ujišťovali sami sebe i média o tom, že nepodcení zápas. I když Jiří Trvaj se nad otázkou, zda tohle utkání nebude trochu připomínat utkání hvězd, trochu pousmál. To je přesně ten způsob hry, který by se v zápasech mistrovství světa nemusel nikomu vyplatit. Kobori. Příliš dlouhá přihrávka na Fujitu. Kotouče se ujal Špaček, ale
nepřesná rozhrávka od Kubiny. Martin Procházka. Zase si Japonci poradili na modré čáře. Kubina. Martin Procházka. Špaček. Sikora. Vlasák. A tady je Ujčík, dostává se mezi japonské beky. Snažil se přihrát Vlasákovi, ten se nakonec ke kotouči dostal, ale skákavý puk mu nesedl Čajánek. Kaperle. Vlasák ještě udržel útočné pásmo. Ne, už Suzuki posílá puk pryč ze třetiny. Kaperle. Postavení mimo hru. Viktor Ujčík zpracovával prudký pas vzduchem. Tady je střelec dvou branek z prvního utkání a zadumaný Josef Augusta. Kabayama. Klesla. Třetí obraně dnes kresla znovu s Kubou, ale pozor na Sakaje a další šanci, tam byl Iwata. Brož, Klesla. Sedláková střela sražená, Ito. Kabayama. Odpískáno zakázané uvolnění, přestože se zdálo, že Klesla mohl kotouč zasáhnout, vazovat se bude v japonském obraném pásmu. Japonci nás zatím přeprosili, zdá se, jako by hráli ve vyšším tempu, možná to trošku souvisí s tím, že ten tlak nebo ta jednoduchost soupeře nás svádí k tomu hrát delší střídání. Průměr střídání zatím máme přes 50 vteřin, což je na takovémto mistrovství dost neobvyklé. A vůbec to neodpovídá rychlosti, s jakou trenéři střídali. První utkání ze Švýcary, teď hrdinová šance. Jágr. Hrdina. Špaček. Pokusil se nahodit puk před branku, kde projížděl Jágr. Byl tam také Hlinka. Japonci vyhazují na vlastní střídačku a stále drží vedení 1-0. Tady je Nihei, který při tom vyhození okamžitě sprintoval na červenou čáru. To vyhození šlo přes našeho bránce. Takže už by se zase dostávalo slibné příležitosti. Oshiro. Japonci mají opět na ledě Suzukiho, který se ale neprosadil. Sikora. Patera těsně mimo. Michal Sikora. Kaberle. Moravec, Patera. Suzuki se vložil do jejich souhry. Nicméně Kaberle. Zastavil Japonce. Kawashima. Martin Procházka má cestu k brance volnou, ale netrefil. Kuba. Kaberle. Čajánek. Stále Petr Čajánek. V bránce Kawashima ho nezastavil Čajánek a u druhé tyčky Ujčík. Ito. Kuba, Ujčík, Vlasák. Na Čajánka už to bylo dlouhé. Ale zlínský centr znovu vybojoval puk, Ujčík. Klesla. Vlasák. Bránce Kawaguchi má ke kotouči blíž. Japonci se teď ale nemohou dostat z vlastní třetiny. Čajánek. Vlasák. Tak. Teď půjdou Japonci dopředu, i to. Je tam Kon. Trvají
nahození. Ita bezpečně stlumil do rukavice. No ale Japonci předvádějí své nadšení zatím ze zápasu. Tady je jejich vedoucí gól a další akce, které vystrašily trochu naši obranu. Dlouhodobým cílem kouče Tsujiury je účast na olympijských hrách v Turíně v roce 2006, takže mužstvo s vycházejícím sluncem na prsou právě zahajuje čtyřletku, při které se má prosadit v olympijské kvalifikaci. Tady je naše příležitost, Paterova střela, která tečována brankářem Kikučim, lehce minula japonskou branku. Tak jak dlouho vydrží tohle neuvěřitelné skóre? Sakai nedostal se ke střele, ale ještě Japonci. Už český tým postupuje dopředu. Výborný. Špaček. Znovu David Výborný. Kabayama. Kubina zastavil jeho vyhození. Výborný. Broš. Špaček. Broš. Sakai. Zakázané uvolnění. Teď byli Japonci pod tlakem. Útok vedený kapitánem Kabayamou se nemohl dostat z vlastní třetiny. Pod tlakem se ocitají poměrně často. Ale zatím jsme si kromě té šance Michala Sikory nevypracovali gólové příležitosti. Je zajímavé, že Steven Tsujiura úplně přeházel útoky po tom neúspěšném zápase s Německem, kde si Japonci věřili určitě víc na úspěch než v dnešním souboji. Jágr, jeho čtvrté střídání v dnešním zápase. Dostal se až před branku, kde je puk, má ho Kikuči pod svými červenými betony. Už to vypadalo, že to mezi betony projde, pošlo to pod jedním betonem, ale Kikuči druhou nohou ten kotouč zaklekl. Tady vidíte, jak Jágr využil té skulinky, kterou mu tam vytvořil Jaroslav Hlinka. Udělal ten krok před branku, snažil se natlačit puk do brány. A nevím, jestli čeští fanoušci tady v Shinarabs aréně uspějí s pokřikem Kikuči to pustí. Japonská obrana zatím pracuje velice dobře. A Kikuči chytá určitě lépe než proti Němcům. Co teď Hlinka? Ještě Hrdina a Kikuči znovu na místě. Tak to byla parádní akce. Jaromír Jágr uvolnil Jaroslava Hlinku, který poslal krásnou backhandovou přihrávku křížem. Jste viděli, lehce přes hokejku soupeře. Hrdina tu měl také na backhandu zakončení, takže možná tam ten důraz trošku chyběl. Moravec Patera a Martin Procházka čekají na příchod druhého obránce ke Kleslovi, se staví na modrou Kuba. Patera vyškrábl puk Kabayamovi. Kuba pálí, jeho bomba prosvištěla kolem japonské branky. Patera. Martin Procházka, Moravec. Kuba si říká o přihrávku a dostává jí, jenomže zase Kikuči vyráží. Moravec, Patera, tak teď už ten tlak je ohromný. Čtyři Japonci jsou nejdále 3-4 metry od brankoviště. K tomu brankář Kikuči. To je hráz, kterou se teď nedaří překonat ani kombinačně. Našemu v poslední době nejproduktivnějšímu útoku Moravec, Patera, Procházka. I to vyhazuje a kotouč je ve středním pásmu. Kleslav. Kuba.
Horána skončila na zadní síťce japonské branky. Střely na branku 8-9, takže stále střelecky doháníme našeho soupeře. A to už máme odehráno 14,5 minuty z první třetiny. Suzuki. Špaček. Napálil puk do ochranné sítě. Tak snad poprvé se Jágr neusmívá od té doby, co začalo mistrovství světa. Zatím výborně zvládá pozornost médií, vůbec mu nevadí zvýšený zájem o vlastní osobu, užívá si pozornosti dokonce, dalo by se říct. Kobori. Znovu je tam jediný střelec, Uwabara. Suzuki, 10. střela na trvaje. Paček. Vlasák. Tomáš Vlasák se pokusil projít sám. Michal Sikora. Špaček. A Japonci teď byli úspěšní při forecheckingu Jule. A obrovská šance, kterou Jule připravil. Tam byl znovu Kabayama. Sedlák. Sikora. Výborný. Berle zastavil Niheje, ale ten přece ještě stihl rozehrát a Jule osvědčil šikovnost. Broš. Výborný. David Výborný po Sedlákově přihrávce. Tak co, dostane se někdo ke střele? Japonci už teď zcela nepokrytě drží, teď tam dokonce i to podržel hůl Brošovi. Výborný pálí. Kuba. Broš. Kuba. Jeho střelu vyráží Kikuchi. Klesla. Linka, Jágr, stále Jágr a Kikuchi kouzlí ve svém brankovišti. Taky Kuči nám teď zavařuje. Po té, co vypadal jako řeše to v zápase s Německem, dneska je zatím neprůstřelný. Doufejme, že mu to dlouho nevydrží. Proti Němcům opravdu měl veliké problémy s tím pochytat i poměrně rutinní střely. Dnes ale září v japonské brance. Ještě nikdy se nestalo, abychom s Japonskem prohráli třetinu. A tož celý zápas. I v tom vzpomínaném utkání na mistrovství světa v Petrohradě 2000 vyhrál český tým 6-3 po třetinách 2-1, 2-1, 2-1. Také to nebyla procházka růžovým sadem. Dušan Salfický si tehdy při svém debutu na mistrovství světa v brance užil své. Měl 17 zákroků. Zdá se, že trvají. Tento jeho výkon vyrovná ještě dřív, než mine půlka zápasu.
Agre, u něj Kawashima. Japonské obránce tam pomohl zastavit Hlinka, ale přijel na pomoc Oshiro. Souboj o puk. Špaček. Hrdina. Hlinka. Ne. Suzuki a dopředu může jít Yamahata. Špaček. Hlinka. Najíždí si Moravec, ale přihrávka na něj byla příliš dlouhá. Sýkora. Puk mizí v hledišti, čas 18.45. Japonští fanoušci jsou zaražení z tohoto zápasu. Sýkorová zcela od červené čáry snadnou kořistí pro Kikuchiho. Na druhou stranu jsme získali vazování v útočném pásmu. Takováto standardní situace se dá velmi dobře využít pro vytvoření šance. Pataranabuli proti Fujitovi. Teda vjel moc brzo do svého soupeře, dříve než čárově rozhodčí hodil. Nahradí ho Moravec. Fujita vyhrál buly, Ito. Obránce Kengo Ito vyhodil. Sýkora, Moravec. Za pukem jde Procházka, Patera. A Michal Sýkora vystřelil Kikuchi se štěstím, protože se otáčel doleva, doprava, kde je puk. Ten zůstal pod jeho tělem. Po čtvrté Kikuchi v této pozici zastavil střelu na svou branku. Teď skutečně nevěděl, kde ten kotouč má. Michal Sýkora parádně vystřelil z voleje. Ale zase to šlo do prostřed branky. Kikuchi ho trefil mezi betony. Podívejte se, jaký Kuči hledá, kde by tak ten kotouč mohl být. Třetinu dohraje Čajánku v útok. Yahata. Klesla. Čajánek. Co teď odpískali čárový? Zakázané uvolnění, jasně. Bylo vidět, že puk tečoval japonský hráč. Naši hráči se teď vyčítavě obracejí k čárovým, ale už bylo rozhodnuto. 29 sekund před první sirenou se bude vhazovat před trvajem. Byla Oshiro naštěstí tečovaná. Kuba. Vlasák. Ujčík. Bude se vylučovat. Tak teď jsem zvědav, kdo dostane dvě minuty. Vypadá to na Petra Čajánka, ano. Zrovna jsem chtěl říct, že konečně si rozhodčí všimnul toho držení Japonců. Tady je ten zákrok Petra Čajánka, ale puk měl pod nohama, těžko posoudit, jestli to byl souboj o kotouč, nebo dělal místo Ujčíkovi. Ito. No a Japonci si užívají. Půjdou do kabin jako hrdinové, protože se zatím postarali o největší překvapení tohoto turnaje. Vedou po 20 minutách nad mistry světa 1-0. Brankář Kikuchi přijímá bouřlivé gratulace svých spoluhráčů. Udržel české střelce, včetně Jágra, bez gólu. No a
trochu zklamaně, ale bez viditelné nervozity opouští led také hráči v červených dresech. Takže tady je bilance úvodní části. Střely na branku nakonec vycházejí mírně lépe pro české mužstvo 11-10, ale podívejte se na bilanci vazování 9-15 neprospěch Japonců. Japonci navíc budou mít výhodu přesilovky na začátku druhé třetiny. Takže po 20 minutách Česká republika, Japonsko v Jönköpingu 0-1. Japonci začínají druhou třetinu. V početní převaze na trestné lavici je Petr Čajánek. Takže na ledě vpředu dvojice Jágr Hrdina, v obraně Špaček a Kubina. Soupeř nasadil Juleho, Sakaje a Fujitu. Tomu teď nevyšla střela. Kubina, Jágr. Hrdina se rozjíždí, elegantně převzal kotouč a vypálil hodně nepřesně. Špaček. Kubina. Kuk se odrazil mimo dosah Jágrových paží. Český tým vyhazuje a střídá. Přesně po 40 vteřinách se na led dostávají Michal Sýkora, Kaberle, Patera a Procházka. Tady je Yahata. Na včerejším tréninku Japonci rozdělili sestavu na přesilovkovou a defenzivní část týmu. Tady je ta druhá přesilovková trojice. Yahata, Suzuki a Kuwabara. Trvají teď moc neviděl. Kawashima vypálil velice nepříjemně. Kuwabara. Kawashima. Tenhle puk může sebrat Sýkora. Martin Procházka. Kaberle. Oshiro. Kuwabara. Teď si tam dokonce dovolil takovouhle stahovačku. Fujita. Kaberle je sám v útočném pásmu a závěr japonské přesilovky odehrál na jistotu. Fujita bude se vylučovat po té, co se do hry vrátil Čajánek a Trvaj měl další práci. Dostane 2 minuty Filip Kuba. Byl to přesně ten typ zákroku, který jsme rozebírali před zápasem. Kuba vytrčil ruce proti japonskému střízlíkovi a hlavní rozhodčí Sergej Karabanov to posoudil jako nedovolený zákrok, jako crosscheck, za který Kuba odešel na trestnou lavici. Možná to trošku vyplývá z té výškové převahy Filipa Kuby, protože zvyklý strčit do soupeře někde v polovině zad. Japonec to měl ve výši ramen až krku. To je přesně ten problém a neustál Kubův zákrok. To je jeden z aspektů zápasu s Japonci. Právě tímhle jsou naše dnešní soupeři trochu zvláštní proti jiným týmům. Teď je tu ale šance Kubiny. Kotouč vypadl a je vyrovnáno. Gól při vlastním oslabení. Pavel Kubina v čase 22:16 vyrovnává Kikuchimu. Tentokrát kotouč přepadl za beton, takže Petr Čajánek si připíše asistenci a Pavel Kubina svůj první gól na tomto turnaji po velmi dobrém výkonu v prvním souboji se Švýcary, kde Kubina přihrál na 2 branky, teď odměněn za svou defenzivní práci. Dobrou práci tam odvedl Petr Čajánek. Tomáš Vlasák potom přistrčil Kubinovi. Vybojovali ten kotouč uhrazení, kdy forčekovali poslabení. Tomáš Vlasák uveden také mezi asistenty. Zatím jako jediný uvidíme, jestli se tam dostane i na Petra Čajánka. Joel Oshiro v záběru. Jeden z těch japonských hráčů, a není jich málo, ve výběru Stevena Tsujiury, kteří mají napůl kanadský nebo americký původ. Takže na japonském tréninku se nejprve rozdílejí jednotlivé úlohy v japonštině a potom přijde na řadu anglický překlad. Tak, aby všichni členové japonského družstva rozuměli. Suzuki.
Japonská přesilovka pokračuje. Michal Sikora, Kaberle a ujíždí výborný, jenomže ho tam zahákoval. Vracející se Oshiro, a to tak, že přitom ztratil hokejku, ale ani to nestačilo rozhodčímu Karabanovi k tomu, aby Japonce poprvé v dnešním utkání potrestal. Oshiro. Jule. Nejlepší bruslar z Japonců. Znovu to prokázal. Michal Sikora vyhazuje. Ještě půl minuty bude na trestné lavici. Filip Kuba. Kabayama. Ito. Pozor, trvaj, teď zasáhl ducha přítomně proti Julemu. Taro Nihei. Jule. Jednoznačně klíčová postava japonského týmu. Jágr teď dobře forčekoval a krade Japoncům puk. Pokusil se uvolnit hrdinu. Kuba na ledě, odpískáno zakázané uvolnění. Český tým tedy může už v plném počtu dobývat japonskou branku a začne vhazováním v útočné třetině. Jaroslav Špaček má zatím vynikající bilanci nejen na tomto mistrovství. Minizápas proti Švýcarům vyhrál 4-0 společně s Kubinou. Byl na ledě při 4 gólech, které dal český tým, a ani jednou jeho dvojice neinkasovala. A celkem se zlepšil v té přípravě po návratu z NHL na 10 kladných bodů. Špačkovi minizápasy v přípravě proti Německu 3-0, v přípravě proti Rakousku také 3-0 a proti Švýcarům 4-0. Vynikající bilance našeho prvního obraného páru, ale trochu pokažená rozpačitým vstupem do dnešního zápasu. Patera na vhazování, proti němu neuspěl Jahata, kterého rozhodčí posílá pryč. Nastupuje Kubabary. Moravec, Procházka. Skákavý puk, nakonec došel až k Moravcovi. Stále Moravec, pokusil se překvapit japonského brankáře, z voleje pálil Klesla. Kuba, Moravec. Patera připraven před brankou, Moravec nakrátko. Na Pateru, ještě tam najíždí Martin Procházka, druhý Moravcův pokus. A ani teď se Patera ke střele nedostal. Kuba. Klesla. Moravec. Procházka. Patera a má tam Moravce 2-1. Paterova prudká přihrávka, Moravec se do ní nevešel. Kuba. Kon. Čajánek. Obešel dva Japonce a pokračuje postupu vpřed Kubina. Ještě Ujčík, teď se tam hráči nedohodli. Špaček. Čajánek. Vlasák. Stále Tomáš Vlasák a je to gól. Vlasák si dojel až do ideální střelecké pozice a backendem překonává Kikuchiho. Takže 25 minut a 33 vteřin trvalo, než se český tým s Japonskem dostal do vedení. Vlasák to udělal parádně, podržel ten kotouč. Japonci si pokryli vlastně všechny jeho spoluhráče osobně jeden na jednoho a nechali ho projet po té, co se zbavil svého osobního strážce. Dostal se metr před něho, tady to vidíte. Japonec nedokázal s Vlasákem bruslit. Tomáš Vlasák výborně zakončil do protipohybu brankáře Kikuchiho. Se přesunoval k druhé tyči ve směru pohybu Tomáše Vlasáka. 34. gól Tomáše Vlasáka v národním týmu.
Levé křídlo z Čajánkovy formace se pomalu přibližuje na čtvrté místo historické střelecké tabulky samostatné české reprezentace, které opukuje dopyta se 37 zásahy. Sikora. Proš. Neprošel. Kaberle. Sikora. Výborný. Kaberle. Pokus o teč, Broš. Kikuči na zemi, výborný pálí, ale japonský brankář ještě stačil vyrazit. Výborný, odebral Japoncům puk a dokázal ještě proti dvěma udržet. Útočné pásmo nakonec, ale hráči v bílém přece vyhodili. A tohle je příliš dlouhé na hlinku, čároví už mají lepší přehled teď o hře. Neodpískali icing, protože puk byl tečován Kubo Varána. Klesla, pokusil se překvapit Kikučiho Jágr. Kabayama. Trvaj. Kuba, Jágr. Kikuči měl co dělat, vlastní bek mu tam srazil kotouč. Zcela nečekaně. Jágr. Zakončil sám, Kikuči vyrazil. Kawaguchi. Kubabara. Ještě dojíždí Yahata. Kubabara. Martin Procházka vytrhnul hokejku z japonské rukavice. Kuba. Moravec. Ale utíká, klesla. Kon. Kuba. Procházka. Napravo startuje Moravec. Typické překřížení na útočné modré čáře, ale Japonci byli před vlastní brankou připraveni. Té situaci 3-3. Tam nemohlo dojít nějakému přenechání, protože další Japonci se vraceli s našimi útočníky a pravděpodobně by ten puk vypíchli. Martin Procházka to udělal dobře, protože ten kotluč podržel. Snažil se potom nacentrovat tu branku. Tomáš Vlasák. Levé křídlo Čajánkovy formace. Petr Čajánek. Tady se ještě jednou díváme na tu Jágrovou přihrávku, kterou si Japonci málem srazili do vlastní sítě. Potom se tam natahoval Jaroslav Hlinka po té dorážce. Backhandem se snažil strčit do kotouče, došťourat ho za brankou čáru. Japonci stačili do toho jeho pokusu strčit hůl. Tomáš Vlasák vlastně sehrál nejvíc utkání proti Japoncům. Společně s Davidem Výborným. Je to jeho třetí zápas. Stihl oba ty předchozí na světových šampionátech. V 99. a v roce 2000. Kubinová střela tečovaná. Vlasák. Špaček chce přihrávku a dostává ji navíc teč Čajánkova. Těsně před brankou Kubina. Špaček to stihl. Ale Vlasák už ve středním pásmu. Jule. Fujita. Ujčík. A tady je Čajánek. Najíždí mu tam Vlasák, ale Čajánek musel nejprve zpracovat puk. Špaček před branku. Ujčík. Čajánek, Vlasák, zpátky na Čajánka, Ujčík bojuje o místo před japonskou klecí. Kubina ještě udržel útočné pásmo, ale
Karabanov zase viděl přihrávku rukou. Zdálo se, že Kubina odrazil kotouč sice paží, ale nikoli v rukavicí. Vazovat se ovšem bude ve středním pásmu. Počtu střel na branku se český tým hodně zlepšil, 19-11. To je první třetině, kdy Japonci byli aktivnější. Je to tedy obrat v aktivitě na jedné či druhé straně. Sedlák, Brož. Výborný. Znovu Brož. Sikora. Japonci vystihli jeho rozehrávku a za kotoučem spěchá Sakai. Yahata a bude se znovu vylučovat a znovu na naší straně. Sergej Karabanov ukazuje opět krosček a na trestnou lavici půjde Michal Sikora. Tak přesně s těmito hráči jsme probírali zákroky, které vedou k vyloučení proti Japonskům. S Kubou, který už seděl na trestné lavici, a s Michalem Sikorou. Možná jste viděli to gesto Michala Sikory, ukazoval, že ruce měl ve výši svého pasu, když přistrkoval Japonce. Japonec to prostě neustál, tu situaci. I urostlejší z našeho týmu si umiňovali, že nebudou předvádět zákroky, které by mohly být vykládány jako krosček. Ale teď pozor na Jágru, sprint za kotoučem. Jágr se dostal do šance a tyčka odrazila po té, co brankářský Kuči mírně vychýlil ten Jágrův blafák. Ale Jágr teď přebruslil oba japonské beky. A znovu může jít dopředu Hrdina a druhý Jágrův nájezd na Kikučiho. Co teď? Kikuči vyškrábl. Souboj japonského brankáře s Jágrem při tomto střídání 2-0. A při tom prvním blafáku měl Jágr trošku smůlu, protože se mu podařilo vytáhnout Kikučiho do strany, poslat puk mezi jeho betony zpátky. Tady už je ta druhá šance. I ten pokus o blafák do forehandu Kikuči vystihl a vyškrábel hokejkou. Tady je ten první, ano. Jágr zasunoval mezi Kikučiho betony a trefil tyčku už překonaného japonského brankáře. Připomínám, že Japonci hrají přesilovku. Jule, Špaček. Pozor, Trvaj musí ven z branky. Ještě je tam a je to gól! Jule tam byl úplně sám. Čas 31:35. Japonci využívají přesilovku a Michal Sikora asi netušil, že půjde tak rychle zpátky na led. Jule se tam objevil sám naprosto nepochopitelně. Tam byl hrozně dlouho, tak tady to vidíte. Při naši hráči vstoupili za brankou. Jedna střela. Dokázal si zpracovat ten kotouč ještě na brusli. A tu druhou sraženou střelu, řekl bych, že Kubina, který stál v brankovišti za Trvajem, ramenem stečoval do naší sítě. Ano, nechtěně srazil puk, který mířil zřejmě mimo, možná nad. Ale v každém případě Japonci jsou znovu nahoře. Čajánek. Třetí útok vtrhl na led, jako by chtěl rychle odpovědět. A Sergej Karabanov se poprvé rozhodl vylučovat také na druhé straně. Ukazuje nebezpečnou hru vysokou holí a na 2 minuty posílá Kawaguchiho. Zase se nám vymstilo to otřepané, nedáš, dostaneš. Ty dvě Jágrovy obrovské příležitosti. Okamžitě zaplatili jsme tou šancí a gólem na naší straně. Tam jsme zřejmě viděli část toho přestupku a Steven Ken Tsuchiura ani před zápasem zřejmě netušil, jak daleko se jeho tým dostane.
s vyrovnaným stavem. Špaček. Hrdina. Jágr za brankou. Hrdina. Špaček. Linka. Kubina stojí před brankovištěm. Jágr ještě doráží a dává gól. Velice rychle využitá první přesilovka a první gól Jaromíra Jágra na tomto turnaji. Čas 32:19. Český tým znovu vede. Jágr se tentokrát rozhodl nečekat na to správné rozestavení. Trošku si tam s Jaroslavem Hlinkou dávali přednost. Jágr si vybrusil dva kroky do středu hřiště. Nastřelil nejprve obránce, ale dostal se k tomu odraženému kotouči. Dokázal takhle přesně zakončit, ačkoliv ten puk se přece jenom trošičku kutálil. Také pro Jágra je to dnes trochu exotika, protože nikdy proti Japonsku nehrál. V Japonsku ano, tam vybojoval zlatou olympijskou medaili. V polovině 13. minuty prostřední části, tak český tým znovu trochu klidnější. Jágr se z olympijských her z Nagana vracel v tom slavném letu z Tokia s čelenkou, tou tradiční japonskou s vycházejícím sluncem. Viděli jsme ji tady taky v jednom z prostřihů hledišti. Dnes nosí stejný znak na prsou soupeři týmu, který vede Jágr jako kapitán, a štěstí to určitě zatím nenese. Kaberle. Sakai. Procházka. Čajánek. Sikora. Znovu Čajánek. Klesla. Kuba. Znovu Klesla, Ujčík. Má za sebou Čajánka. Zpětná přihrávka už neprošla a Japonci jdou ve třech dopředu, dokonce i ve čtyřech. Ze střídačky se tam připojil obránce Ito. Jule. Ale tentokrát neuspěl a tady už jsou Čajánek s Ujčíkem. Jule se stačil s nimi vrátit. Čajánek. Klesla. Ujčík. Japonci stále poměrně dobře bruslí, občas se dostanou do problémů ve vlastním obraném pásmu. Asi z toho, co jste viděli za 34 minut, je vám jasné, že český tým je hokejově přece jenom tradičně výraznější, ale zároveň jsme svědky zápasu, ve kterém slabší tým s nadšením a dobrým pohybem a bojovností může překvapit daleko sebevědomějšího a silnějšího soupeře. Sedlák. A znovu Japonci vyrážejí dopředu, je tam Ito, tedy Masatoshi Ito. Výborný obránce. Kobori tam byl. Sedlák. Japonský brankář ještě nemá kotouč pod kontrolou. A nakonec Japonci vyhazují přes všechny čáry. Trvají si po delší době. Při té střele šahal na kotouč. No, není to jednoduchý zápas pro Jiřího Trvaje.
Stejný debit jako měl Dušan Salfický při vzpomínaném, už několikrát vzpomínaném utkání v Petrohradě. Josef Augusta také musel burcovat mužstvo a pracovat na tom, aby ze stavu 4-3 nakonec český výběr vyhrál alespoň 6-3 nad Japonskem. Tady byla ta střela Vlasáka, ke které se dostal po zpětné přihrávce. A to musíme připomenout fakt, na který se obecně trochu zapomíná, že Japonci mají pravidelně na mistrovství světa trochu problémy s aklimatizací a v prvních dnech zdaleka nejsou v takové herní a vůbec osobní pohodě. Jako po té, co se turnaj trošku rozběhne a hráči z daleké Asie si zvyknou na časový posun. Navazování náš soupeř stále lepší, i když nejsem si jist, jestli ta statistika úplně odpovídá, ale v každém případě oficiálně zatím Japonsko 22 vyhraných vhazování. To je zajímavý ukazatel. Je to jedna z činností, kde Japonci mohou uplatnit rychlé ruce a dobrý postřeh. Jan Hrdina pouští led. Ne, zůstává ve hře. Jágrova formace ještě dostane příležitost. Kaberle. Jágr. Je u něj obránce Yamazaki. Jágr nakonec předal Kaberlemu, ten pálí, Kikuči vyráží. Hlinka, Hrdina, znovu Yamazaki, velice důrazný v rohu, ale Hrdina se mu vysmekl. Kaberle, Hrdina, velice těžko si hráči hledají postavení ve střeleckých pozicích, tam se ta japonská pětice velice dobře smršťuje před branku. A Jágrovi nakonec Kuwabara vypíchl puk. Přišel Patera a také Procházka je na ledě. Postavení mimo hru. Kon tam zakončil Jágrovo střídání velice ostrým zákrokem, po kterém kapitán s 68 na dresu odchází střídat. Tam vzadu se staví Martin Richter, ale vypadá to, že ještě nepůjde do hry. Richter stále vedle náhradního brankáře Salfického na okraji střídačky. Kuba a jeho bombu Kikuči vyráží. Patera. Procházka, Moravec za brankou. Moravec to zkusí sám. Kuba a výborný Kikučiho zákrok. Klesla. Patera. Moravec. Čukes. Snad na dvou metrech, ale poslední paterová přihrávka zachycena Masatuši. I to jde dopředu. Moravec, Kuba. Procházka. Kuba. Klesla. Kuba. Klesla přihrávka zachycena a tady je Nihei. Ještě chtěl rozehrát na Juleho. Ale znovu Japonci, teď je tam Nihei ve střelecké pozici. Čajánek, najíždí mu Ujčík, ale obránce i to se vrátil, Špaček, pouze boční síťka se rozvolnila po jeho střele Čajánek. Kubina, Čajánek, Japonci už jsou dlouho na ledě, Čajánek vypálil a brankář Kikuči dá
spoluhráčům možnost k vystřídání. Brankář v červené masce a v červené neobvyklé výstroji zatím drží těsný náskok a podívejte se, kdyby Taro Nihei nepřihrával zpátky do tandemu Julemu, tak mohlo být zle před Trvajem. Trošku se zalekl té příležitosti a nedostatečně se natlačil před naše obránce. Kubina. Jágr. Hrdina. Jágr. Přihrávku na Hlinku. Vypíchl Jahata, ale Hlinka vyhrál bruslavský souboj. Hrdina. Ohlášena poslední minuta druhé třetiny. Jágr svým volejem z pravého křídla trefil pouze přemístujícího se Kikučiho. Hrdina, Hlinka. Ale Suzuki ho zcela bez skrupulí drží. Hlinka, Kubina. Ta přihrávka prošla až na hrdinu. Jágr vypálil. Ještě je tam Hlinka, ale Japoncům se podařilo zažehnat nebezpečí. Kaberle. Patera, Moravec. Patera ještě se pokusil tečovat před Kikučím. Kaberle. Martin Procházka a poslední vteřiny Patera. 6 vteřin. Patrova přihrávka na Moravce neprošla. Moravec má čas už tak nahodit puk zpoza branky, ale nestihl to. Česká republika vede nad Japonskem, ale vede pouze o gól. 3-2 a tak nás čeká nečekaně dramatický závěr tohoto zápasu, který jsme měli podle očekávání hladce rozhodnout ve svůj prospěch. Ale je to daleko, daleko těsnější souboj než papírově silnějším Švýcarskem. Statistika druhé třetiny hovoří jasnou řečí. 20-4 v počtu střel na branku, vhazování 10-9. Takže důkazy zvýšené aktivity českého týmu, jenomže z těch 20 střel se ujaly pouze dvě, přesně řečeno tři, které otočily výsledek. Kubina, Vlasák a Jágr. Mezitím ještě ovšem stačil i to, nakonec i to je připsána ta branka. Ještě jednou vyrovnat na 2-2. Takže je to večer plný překvapení, protože také současně hrané utkání v Göteborgu se nevyvíjelo nijak jednoznačně mezi Švédskem a Slovinskem, tedy mezi domácími a nováčkem A skupiny. Švédsko po první třetině uhrálo pouze nerozhodný stav 1-1 navzdory výrazné střelecké převaze, ale ve druhé části už Švédové poměrně jasně vykročili za vítězstvím, když prostřední část vyhráli 4-0 a vedou tedy po dvou třetinách 5-1. Tady v Jönköpingu Česká republika Japonsko pouze 3-2. Část tohoto zápasu Hrdina na buli proti Fujitovi v zahajovací sestavě žádné změny a také na střídačce vidíme Martina Richtera, sedmého beka, který byl dnes dopsán na soupisku na samém kraji lavičky, to znamená mezi náhradníky. Hlinka kombinuje s Hrdinou. Hrdina má puk před brankou. Je zatím střelec rozdílové branky, Jágr. Ale teď Jule zase sebral Hrdinovi puk. Chris Jule svou příčinlivostí působí občas nepříjemnosti našim hráčům. Kubina. Může jít sám, ale jeho střelu srazil obránce Kawashima. Jaroslav Hlinka prožije po mistrovství svůj první přestup v životě. Nepočítáme-li samozřejmě jeho přechod z mladšího dorostu ČLTK do jiného pražského klubu, do Sparty, kde strávil vlastně celou svou kariéru, ale letos měl znovu také kolem problémy s dohodou na nové smlouvě, takže nakonec podepsal kontrakt ve švýcarském Kotenu.
a Švýcaři si jeho příchodu velice cení a hodně se na Jaroslava Hlinku těší. Po zkušenostech, které udělali v této sezóně Ambry Pilta s Tomášem Vlasákem. Druhá formace na ledě. Moravec Patera Procházka, nebude to zakázané uvolnění, i když teď nevím, který český hráč by mohl zasáhnout do hry a zastavit ten vyhazovaný puk. Tady je Suzuki a už Michal Sýkora. Moravec, Procházka. Paterova formace rychle střídá a do hry skáče třetí útok. Vůjčík, Čajánek a Vlasák. Čajánek. Yamazaki ho zastavil. Sám podniká na obránce odvážný výpad. Tady je šance a je to vyrovnáno. 3-3. Japonský kapitán Kabayama překvapil teď. Obranu Kuba klesla a v čase 41-51 pokračují Japonci ve svém snad nejlepším zápase v historii. Ivaba výborně zapracovala za naší brankou, nejprve v tom souboji ztratil hůl, ale Kotouč se k němu odrazil a dokázalo přikopnout ke střelci vyrovnávací branky. Japonský kapitán Ishikazu Kabayama dává Japoncům znovu skvělý stav. Jágr a teď se zaskvěl brankář Kikuchi. To, že je na ledě hrdinová formace, znamená, že trenéři už v závěru druhé třetiny přestali nasazovat čtvrtý útok. Výborný Brož Sedlák a teď vynechali hned první střídání této formace na začátku třetí části. Znamená to jediné, že Josef Augusta a Vladimír Martinec budou posílat do hry už jen kompletní 3-5 a čtvrtý útok zřejmě zůstane sedět. Špaček. Kubina. Znovu Špaček. Jeho střelu tečoval Jágr. Hlinka v šanci, proto už byl brankovišti, ale Japonci ho odpálili ke Kubinovi, ten střílí. Špaček, hrdina. Hlinka. Byl zahákovaný Koborim. Jágr. Hlinka. Hrdina. Kubina. Jágr. Je u něj Jule. Hrdina, Špaček, Kubina. První pětka teď sevřela Japonce v jejich třetině. Kubina nahodil puk tak, že ho zastavil Jule a Japonci jdou ve třech proti dvěma. Fujita. Špaček. Odpálil jeho přihrávku. Hrdina. Špaček. Počká na střídání druhé pětky. Patera. Procházka. Patera. Moravec. Patera. A ještě Kaberle se dostane k dorážce. Moravec. Japonci teď budou za každou cenu a v každé situaci vyhazovat puky. Zdá se, že ta jejich gólová akce byla vrcholem možností v útočném pásmu, i když před chvilkou jsme viděli další hrozbu. Přečíslení 3-2. No a Josef Augusta už musí zvýšit hlas. Třeba by mě zajímalo, stejně jako vás, co se dělo v kabině o přestávkách, jak po té první třetině, kterou jsme prohráli 0-1, tak po té druhé, při které nedošlo k výraznějšímu zlepšení, co se týče skóre. Viděli jsme ty šance našich, tady se Pavel Patera tlačil před branku, nedostal se do nějak dobrého střeleckého úhlu. Vystřelil z ostrého úhlu a Kikuchi byl na místě.
Výborný, Brož a Vlasák. To je formace, kterou poslal Josef Augusta teď do hry. Takže vypadá to, že ze hry budou staženi Ujčík, Čajánek a Sedlák. Kuba se poroučil na led. Suzuki. Stále Suzuki. Ito. Jahata. Lesla. Výborný. Výborný neustál svůj bruslavský obrat a Japonci znovu spěchají dopředu. Ten výsledek jim dal nové síly. Jágr. Kubina přišel o puk. Špaček. Jágr. Kabayama. Oshiro. Kawashima. To byl záludný skákavý puk. Chytat takovouhle střelou za stavu 3-3 s Japonskem na začátku třetí třetiny. To všechno vypadá obtížnější, než se to zdá na první pohled. Japonci pozbuzování německými fanoušky. Jakoby chytali druhý dech. Kobori. Patera. Bude se vylučovat. Jenomže na obou stranách Sergej Karabanov, který posuzuje zákroky velice obezřetně, nevylučuje moc v dnešním utkání, dává Moravcovi 2 minuty za vražení nahrazení a jeho soupeři v tom souboji 2 minuty za nebezpečnou hru vysokou holí. Vidí oči Yamazaki a David Moravec už sedí na trestné lavici. Zatím jsme nijak moc ostrých soubojů neviděli a při trošku přitvrzení okamžitě rozhodčí zasáhl. Hraje se tedy ve čtyřech. Sikora. Kikuchi. Naoya Kikuchi dnes podává vynikající výkon v brance. Na několik fantastických zákroků už v živějším průběhu. Tady zase lapačkou pokryl tu střelu Michala Sikory, která šla v dobré výšce nad jeho beton. Martin Procházka, Sikora pálí, Patera tečuje a ještě tam dostal kotouč pod beton japonského brankáře. Kobori natahuje ruce, aby nepustil nikoho vlastnímu brankáři. Naoya Kikuchi, 180 cm vysoký brankář z týmu Seibu Bears Tokio. Skutečně dnes vyhlíží v brance jako sice malý, ale nepřekonatelný medvěd. Klesla. Výborný. Výborný a Vlasák, dva dobří bruslaři a technici především teď nasazení do hry ve čtyřech. Vlasák, Klesla. Výborný. Oshiro. Karabanov přerušil hru. Polovina 7. minuty.
Závěrečné třetiny. Česká republika, Japonsko 3-3. Hrdina. Špaček. Kotouč ještě zůstal v útočném pásmu. Jágr, je u něj Kobory. Tento bude mít hodně těžké se svojí obratností. Už také Jágra ztratil. Nakonec Špaček pálí a Kotouč je v síti. To je důležitá branka. Určitě krásně se tam uvolnil Jaromír Jágr. Setřásl Koboryho poměrně bez problémů a naservíroval krásnou příležitost Jaroslavu Špačkovi. Tady to uvidíte přesně doprostřed toho bránící japonského boxu. Špaček trefil Koboryho a od něho se to odrazilo přes rameno brankáře Kikuchiho. Podobná branka, jaké dosáhli Japonci, když Kubina srazil puk do vlastní sítě. Český tým tedy znovu vede 4-3 v čase 47-10. A pokud nemáte rádi jednoznačné zápasy, ve kterých vás nemůže bavit drama hokeje, pak dnes zcela nečekaně nám český tým poskytuje právě dost napínavé zážitky. Patera a ve čtyřech pokračuje. Michal Sýkora sklepl Kotouč na japonskou střídačku. Oba týmy jsou kompletní v plném počtu. Ještě jednou Jágrova přihrávka a Špačku v střelecký pokus, který si Kobory sráží do sítě. Tak pokud bychom měli vyhrát tímhle gólem, pak tak jako tak tenhle zápas vstoupí do historie. Kengo Ito. Kaberle. Sýkora. Moravec. Kaberle. Kawaguchi vystihl přihrávku. Na ledě je znovu útok, výborný Brož Vlasák. Kubina klesla. Brož Vlasák, výborný. Kobory. Kobory předal Masatušimu Itovi, ale ten ztroskotal na české obraně. Vlasák, Brož. Kubina, Špaček. Jeho chybná rozehrávka a japonskou střelu tam musel likvidovat Trvaj. Ještě potyčka před naší brankou. Jahata tou ranou znovu vybudil své spoluhráče, takže se tam rychle stáhnul Kuwabara a také naši obránci. Trvaj nepřipustil dorážky, měl Kotouč pevně pod kontrolou. Vylučovat se po těch drobných strkanicích nebude, ale Jahata znovu varoval českou obranu. Přihrávka napříč obraným pásmem. No,
Jule. Linka, Jágr. Hrdina. Jágr teď přebrusil všechny ostatní. Ještě Hlinka, Jágr. Japonský obránce Kawaguchi přišel o hokejku. Hrdina. Japonci jsou tedy prakticky ve čtyřech. Kawaguchi už dostal hůl od Juleho, tedy teď je útočník Jule bez hole. Jule se pokouší zašlápnout. Ale Jágr s Hlinkou vydolovali puk. Nakonec ovšem skákavý kotouč zachytil Naoya Kikuchi. A Jule může v klidu přebrat svou hůl a Kawaguchi zase zvednout z ledu tu svou. O japonského handicapu, kdy Jule neměl hůl, jsme využili ke střele Kubiny, který tím pádem ztratil toho svého hlídače. Ta přihrávka na něho mohla daleko jednodušeji projít. Patera vyhrál Bully, Sikora. Kobory. Kaberle, Sikora. Patera. Martin Procházka, před rankou je Moravec. Dostává puk, ještě dorážka. A nakonec Michal Sikora. Kikuchi fantasticky třikrát za sebou. A bude se znovu vylučovat. Sergej Karabanov pošli na trestnou lavici Pavla Pateru za držení hole. Předtím ovšem byl sám Patera zadržen Yamazakim, jak teď můžete svidět. Nechal svou hokejku Paterově pod paždí. No, registrujme další trest českého týmu. Zatímco Japonci hrají dnes podle soudu ruského sudího ohromně čistě. Zatím bylo nutné potrestat pouze jeden ze zákroků japonské obrany, která ne, že by hrála nějak hrubě, ale přece jenom se občas pomůže nějakým držením nebo sevřením. Vlasák výborný. Český tým dnes má velice pestrou skladbu gólů. Každý ze čtyř spadl v jiné situaci. Jeden při normálním počtu hráčů na ledě, jeden jsme dali při oslabení, jeden při přesilovce a jeden při hře 4 na 4. Teď tedy znovu český tým vzdoruje přesilovce Japonců. Kubina s Hrdinou se snažili vyvést puk. Suzuki. Kabayama. Kawaguchi, znovu Kabayama. Suzuki. Stále Suzuki, tady je Kawaguchi a jeho střela, kterou Trvaj vyráží, klesla. Kubina. Přišel Hlinka a Procházka do té přední linie v obraně Špaček a Sikora. Kawaguchi. Hlinka. Český tým je kompletní a Patera může jít dopředu. Trefil Kikuchiho. Končí 13. minuta závěrečné třetiny. Český tým vede na japonském 4-3, v Göteborgu Švédsko, Slovinsko 6-1. Kikuchi jako by měl na prsou terč. On ho tam má. Který se naši snaží trefovat. Pavel Patera přesně trefil do vycházející slunce. Výstižně to snad ani nelze popsat, Martine, střelba českého týmu dnes.
Všem nesnižujme výkon Kikučiho, měl tam několik parádních zákroků, dokázal lapačkou i betony vyškrábnout ty střely, které mířily k tyčím mimo dosah toho vycházejícího slunce. Ne, v každém případě tohle utkání tento večer si bude japonský kouč Tsujiura a především Naoya Kikuchi hodně dlouho pamatovat. Vlasák, Kuba, Klesla, výborný, Nihei, Jule. Broš. Nihei. Fujita. A znovu Špaček. Japonci stále střídají čtyři útoky. Broš. Vlasák. Ještě výborný. Oblouček na Broše prošel. Vlasák. Po třetí už Tomáš Vlasák útočné pásmo neudržel. Broš. Japonský obránce Yamazaki drží, hákuje, ale prochází mu to. Jágr přišel na led s linkou a hrdinou. Kubina. Ito. Špaček. Linka. Hrdina. Jágr. Stále Jágr a gól! Krásná střela Jaromíra Jágra dává klip pro závěr zápasu. Druhý Jágrův gól a zřejmě kapitán musí předvést, jak vážně je třeba brát tento zápas. Jágr projel obranou, nasadil do boje všechno své umění a nakonec pověsil kotouč do horního růžku. Podívejte se. Dokázal dobře využít toho, že dostal ten kotouč do tandemu od Hrdiny. Tady to vidíte. Japonská obrana musela malinko cuknout. A fantastická střela zápěstím. Blesku rychle nad rameno Kikuchiho. Jágrův druhý gol v dnešním utkání. Celkově šestý v národním týmu. Tedy v českém národním týmu. Nepočítáme zápasy, které Jágr stihl sehrát ještě za československou reprezentaci před svým odchodem do NHL v roce 1990. Poprvé vede český tým bezpečně o dva góly. V čase 54-43 dosáhl dvoubrankového náskoku. Patera. Procházka. Puk byl stále ve hře, ale Karabanov přerušil hru, přestože musel vidět přesně, že kotouč zůstal mimo dosah brankáře Kikučiho, který se cel plácel rukavicí na led, ale vůbec neměl puk pod kontrolou. Kikuči plácel tou rukavicí, kam jen mohl, kam jen došáhl, ale ten kotouč stále tam byl volný a nakonec se Moravec dostával k té dorážce. Jágr bude zřejmě střídat. Do hry půjde Brošova formace, která prošla velkou změnou v tomto utkání. Místo Sedláka je na levém křídle Vlasák. Jeho spoluhráči Ujčík a Čajánek už sedí na střídačce a nepokračují v dnešním utkání. Jule. Klesla. Vefil Vlasáková záda.
To je neuvěřitelné. Bude se znovu vylučovat. Sergej Karabanov dá 2 minuty za krosček. Davidu Výbornému. Pochválit Davida Výborného, že po dlouhé době jsme viděli parádní zákrok tělem. Karabanov to viděl hodně jinak než my. Tady to vidíte. Hokejka v jedné ruce. Těžko se tohle dá nazvat krosčekem. Tak Japonci ještě větší šanci. No, Jule tam teď trefil síťku z boku naší branky. Brož jde dopředu. Velice elegantně to udělal Michal Brož, tady je Kuba. Celkem 3 crosschecky odpískal dnes.